Komenského ulici má nejeden obyvatel Košic ještě v paměti jako řadu starých, oprýskaných domů. Na jejich místě tu vyrostly světlé a účelně řešené několika poschodové budovy. Zkrátka, ulice radost pohledět. A pamatovalo se tu na všechno. Obchody jsou po ruce a jak vidět, zákazníci jsou spokojeni. Nezapomnělo se ani na nejmladší obyvatele. Školka je nejen pěkná, ale pro krátké dětské nůžky je cesta do zeleně opravdu blízká. Košická čtvrť kolem Komenského ulice je příkladem, o jaké se budeme opírat v celonárodní diskusi o zdravém bydlení. Protože tady nezapomněli ani na pěkné okolí, které přece ke zdravému bydlení také patří.